Vítejte zpátky, jak si můžete všimnout, tak nám to docela hází to Aero. Což je docela dobrý. Každopádně, za 40 námořních mil máme bot tapový descent zhruba, takže zapneme seatbelts na on. Teď došlo, že já můžu mít vlastně zapnutý tohle, to ještě, že jo. O té, no to nechám takhle zapnutý, dobrý. No, každopádně doufám, že jste se let užili, doufám, že jsem to nějak pěkně prostříhal, protože jsem tady různě zjišťoval, každopádně teď jsme na Unicomu, pak přejdeme ještě na Praha radar. A pak na různě radar Tower Ground. Tak pokud se nepletu, tak Tapov Descent máme ještě pod... Jo, ještě tady, Tapov Descent, no, ten se asi ještě vejde do Unicomu. Takže pak se mu budeme už rovnou hlásit, kam klesáme. Nebudeme to přáně, nebudeme tam dávat třeba 2-2-0, dáme tam jenom nějaký 3-0-0. To je docela dost nám to háže, no, ale bohužel s tím já nic moc neudělám. Každopádně bych řekl spíš, že to je větrem. Protože jak si můžete všinout, tak je docela zajímavý. 197/103 notů do boku. Což kdyby jsme v tomhle měli přistávat, tak... Tak řeknu Adi a jdu na nějaký, záložní letiště, protože ve 103 crosswind, nebo ve 103 notech crosswindu, nic moc. Tak, pokud se nepletu, tak tady descent checklist je nebo není? Není, ne, myslím. Descent je tady, dobrý. Tak, recall, check, tohle nechápu, už se mi to podařilo i zapnout nějak takhle, ale... Jo, ale ono, nevím, popravdě to nechápu, nechci dělat ani chytrý, že to chápu, že to je naschvál, takhle dobrý, check. No, check, auto break free, landing data VREF 1 for free, minimum 200, approach briefing completed. Approach checklist, momentálně nás moc netrápí. Tak jo, tohle máme, budeme přistát teda na drahu 2.4 s klapkama 30, auto breaky 3, mělo by nám to vyjít na vakatování přes... Alfa Bravo Charlie, přes Deltu. Alfa Bravo, jo, přes Deltu. Tak uvidíme, jak nám to vyjde. Uvidíme, jak nám to vyjde, no. Kde to krásně plynuje, snad to půjde plynuje i nad Prahou, snad jo. Tak jo, já myslím, že můžu klidně vás zase střihnout a není problém. Se pak nahlásím, není problém, nevím, proč jsem řekl, není problém, neřešte to. Každopádně pak se nahlásím, teda až budeme nějak níž, po případě asi z oblastí se vám nebudu nahlášovat, ale pak až budeme na kontaktu s approachí ještě. Tak jo, tak zatím naslyšenou. Tak jo, vítejte zpět, nacházíme se pod approachí. Nějaký výšce 20 000 stop. No a krásně už jsme pod approachí. A. Jo, bohužel se nám to zaseklo. Dobrý. Nádhera. No a už se krásně točíme přes příletovou trať k dráze 2.4. Tak poslední informace byly 270, rychlost 270 nebo níž a altitude 1.1.0. Flight level 1.1.0. Takže se tady stočíme. Prior 112, descent flight level, correction descent 5000 feet, QNH 1006. Oh. 1006 and descent to 5000 feet for 150 km. And continue present heading, vectoring for ILS approach on way 24 and speed 220 knots or less. Tak, když tak jsem asi nebudu tolik mluvit, ale budu spíš poslouchat. Přece jenom to nechci zkazit tady proučníkovi, protože to má plný brejle za dnešek. Delta 125, má nějaký trafik, tam si doprava. Tak, jež, já jsem nenastavil vejšku transition level. Tak to se omlouvám. Speed, as far as practicable, contact tower 134.55, goodbye.
To je divná frekvence 1-3-4-7-5-5-0. A tak proč ne? Už to není 1-1-8-4-1. Nevím, uvidíme. Tak, nevím, jestli jsem to říkal, kdybyste slyšeli ozvěnu od věže, tak... Expedite Descent, Clan 7-3 Whisky. Tak jo, tak to trochu... Tak to trochu... Hopnem dolů. Kdyby někdo nevěděl, co znamená, tak je to jakoby uspíšit, no, nebo jako prostě přidej descendování. No, jsme vysoko, no. Teď co, zkusíme něco, dáme tam plný approach, plný speedbreaky a... Hodně. Tak. Tohle stočíme. Nějakých 0,6, něco to bude, že 0,6 to je radiálně. Nechci. Tak, bohužel za tyhle zaseky jsou mlám, ale nejspíš to dělá Ordo, takže si ho buď to vymažu, nebo nějak to vyřeším, no. Runner 112, turn right heading 150. Kam jsme mohli klesat už? KLM 73 Whiskey, flight level 90. Flight level 90, KLM 73 Whiskey. Tak jo, akorát jsem to řekl, akorát nám to řekl. Roger, bye. Jako musím říct, že podle mě máme jako špičkový řídící český divizi. Request descent, runner 753. Runner 753 in negative, stand by for descent, I will call you, traffic below. Tak. Roger, runner 753. Danish 2 Charlie Hotel, descent to flight level 100. No, jsme vysoko, no. Tak budeš 9000 stop teprve. Runner 112, turn right. No, tak on si s tím poradí, mám to prodlouží a... 1-0, runner 1-2. Máme Aero nějaký. Stop navíc, dobrý. KLM 73 Whiskey, continue present heading, vectoring for ILS approach runway 24. Continue to present heading and vectoring for ILS runway 24, KLM 73 Whiskey. Co se znám řekl tu... No, je to bejt, no to je jedno. Tak. Každopádně je to to, co jsem říkal, že nás upraví rychlost, že nám upraví rychlost, tak. Tak to trochu upravíme ještě tohle, aby jsme nestoupali tak, ta rychlost nebyla tak vysoká. A tak. Clem 3 Whisky, descent to flight level 70. Clem 73, descent to flight level 70, Clem 73 Whisky. Tak, obráceně. Runner 753, hold over Erasu as published, expect one holding pattern. Chudák. Chudák, chudák. Expect holding hold Erasu, runner 753. Nebo chudák, no tak jako. Hold over Erasu as published, expect one pattern. Tak, one pattern, není nic tak hrozný. Just hold over Erasu as published. 8, 7. Tak to máme na auto, takže nejspíš nám to bude fungovat, protože máme 9 stupňů. Danish 2 Charlie Hotel, descend to flight level 70. Descent level 70, Danish 2 Charlie Hotel. KLM 73 Whiskey, descend 4000 feet, Greenwich 1006. Descend 4000 feet and Greenwich 1006, KLM 73 Whiskey. Jako tohle, to je prostě tam. KLM 73 Whiskey, turn right heading 150. Turn right heading 150, KLM 73 Whiskey. Ryanair 753, descend flight level 110. Tohle je prostě nádhera na tom ATCčku, no. Danish 2 Charlie Hotel, descend 560, no, ještě nemůžeme. Chtělo by to dost brzdit. Descend 5000,
KLM 73 Whiskey, turn right heading 24, correction 210, clear ILS approach runway 24, speed 220 knots or less. Turn right heading 210, clear to ILS runway 24 and speed 180 or less. KLM 73 Whiskey. Negative 210 or less. 210 or less. KLM 73 Whiskey. 210, ok. Runner 112, contact Ruzně Tower, 134 decimal 50, ale? Da, tohle jsem nechtěl. Contact Ruzně Tower, 134 decimal 50, díky. Je to blbý, tady je pro už dobrý, jsem říkal, že nevím, kde je. Runner 753, decimal flight level 90. 210, orles. Tak jo, flaps 5. Finish 2 Charlie Hotel 210 knots. Speed 210. Tak já se má trochu uspíším ty klapky, flaps ten. KLM 73 Whiskey, crossing the localizer, turn right heading 270 to intercept. Turn right heading 270 to intercept, KLM 73 Whiskey. Super, zaseklo se to. Runner 75, some flight level 80 and cancel holding, fly heading 060, vectoring for ILS approach runway 24. Okay, descent flight level 80, can you say again? Runner 75. Cancel holding and fly heading 060. Dobrý. Mělo by to fungovat approach, nádhera. Tak, tohle si vymáčknem a snížíme to na 190. Correct and speed 220 knots or less. Co děláš? Reduce speed 220 knots and 53. Dobrý. Už to točí, dobrý. KLM 73 Whiskey crossing the localizer again, heading 210 to intercept. Oh, sorry, that was my problem. Turn left heading to intercept. 210. Sorry, 210, KLM 73 Whiskey. Tak, approach 210. Tak, a teď by to mělo fungovat. A jestli ne, tak se odstřelím. Tak, klapky 15. Yes, approach, dobrý. Nádhera. Tak, dáme si tam approach speed. Tak, klapky 20, ne, 18. Runner 753, descent flight level 70. Descent flight level 870. Danish 2 Charlie Hotel, descent 4000 feet. Zahlásíme se mu za chvilku. Descent 4000, Danish 2 Charlie Hotel. 20, klapky 30. Tak. KLM 73 Whiskey, fully established ILS runway 24. Roger, Danish 2 Charlie Hotel, speed 180 knots. To jo, vím. Dlouho jsem naletěl. ILS approach runway 24. I'm right heading 210, speed 180, cleared ILS 24, Danish 2 Charlie Hotel. KLM 73 Whiskey, contact Ruzině Tower, 134 decimal 550, ahoj. Contact Tower, 134 decimal 550, díky moc, ahoj, hezký večer. Tak, Tower. Tady. Já stál na Tower, frequency. Já Honza. Ruzně Tower, dobrý večer, KLM 73 Whiskey, fully established ILS runway 24. KLM 73 Whiskey, Ruzně Tower, nazdar čeky, continue approach. Continue approach, ahoj. Tak.
Super, krásně klesáme. Takže, jo, tak klasika, to už je klasika, myslím, to už není jako problém. Tak, flap, skip it, arm ready, down. Runway 24 clear to land, wind, copy, KLM 7, free whiskey. Tak. Rainer 112, taxi 1 Delta, Fox Start, cross runway 30. Tohle máme. Delta, Fox Start, normál, super. Cross runway 30, Delta 112. Tak jo. Jo, vyjasnilo se nám, takže asi nebudeme přistávat, nebo necháme to na autopilota. No, teď určitě. Teď určitě uvidíme, jak to bude dál. Já nevím, jestli mám riskovat tyhle venkovní pohledy. Tak. Protože aby to nepadlo náhodou, jo, se vezmu ovladač. Liner 112, after crossing, contact Užní ground on 1, dash liner, hi. Tak jo, no, zatím to vypadá tak, že to necháme asi na autopilot. Já nevím, jestli jsem si nastavil vůbec tlačítka na... Na vypnutí autopilota, no radši to vypnu přes tohle, nevím, co by se spustilo nebo vyplo. A jelikož vidíme moc pěkně, tak to asi necháme na něj poprvý. Na videu, snad to zvládne. Ředra už máme nějaký 3 míle. A nic moc nevidíme. No tak jsme ještě 1500 stop nad zemí, jako ono nejsme ještě tak nějak extra úplně blízko, ale... Tak hezký počasí, jaký úplně není. ...43, 148, dobrý, máme to správně. No, vidíme to, ještě to necháme přiblížit. Tak. Já ne, jestli to mám vzít, já to radši si nechám. Protože tam úplně není vidět úplně extra něco hezkýho, takže... Takže tak, nádherně nepadlo to. Víte to, proč to nenechat, proč to neskusit nenechat na tom letadle, já jsem to ještě nikdy neskoušel snad. Tak to zkusíme, když tak se ti Honzo omlouvám, i když to neslyšíš. Tak, ale vypadá to pěkně, dvě bílý, dvě červený. Tak. Zkusíme to nechat na něm, no, uvidíme. Tak, landing. Autopilot landing. Doufám, že to zvládne. Já nevím, jestli tu funkci umí. Snad jo. Tak, jsme na zemi, vypínáme tohle. Tak, brzdíme, nádhera. Tak jo, umí to. Umí to, zkusíme vakato a přes tohle to by nám mohlo vyjít. To by nám mohlo vyjít, necháme tam ještě brejky, ty necháme, ono to dobrzdíme krásně. Povolíme. No a necháme to dojet nádherně. Jo, bylo to pěkný. Sice jsem to nebylo to na ruku, ale na to, že jsem to nechal poprvý, tak proč ne? Kelem se jmenu Free Whiskey, runway 24, vacated. Danish 2 Charlie Hotel, runway 24, cleared land, wind 170 degrees, 5 knots. KLM 7 Bayouki, continue via Delta, Foxtrot, cross runway 10. Continue via Delta, Foxtrot and cross runway 10, KLM 7 Free Whiskey. Že řek Free Zero, já myslím, že jo. Tak.
tolik přidávat nebudeme, dobrý. Je tady chyby popisky těch, nebo to je spíš na druhé straně asi. Tak, tohle vypneme z trouby. Máme zaplý, dobrý. No to chvilku trvá, než se zapnou. Tak, speedbreaky, retraknem. Jsme ještě neretrakli teda. Dobrý, ne. Takže máme retraknutý. Tak, super. Tak, na Deltu, na Foxrot a pak uvidíme, pak přejedeme dráhu 301230. A to byla zajímavá dráha, já jsem to chtěl říct 1230, řekl jsem neříct 30, tak jsem řekl 1230. A tak no. Tak uvidíme, kam nás pošlou. Teď jsem se lekl, že to nenahrává, protože to zrovna svítilo, tyjo. Dost jsem se docela lekl. No tak co, jak bych se to zaletěl pro sebe, no. Neříkám, že to byl úplně extra nejlepší let. Tak, popravdě se přiznám, nevím, jaký jsou tady úplně... Nevím, jaký jsou tady... Co jsem chtěl? Nevím, jaký jsou tady úplně postupy při sesednutí. A hádám, že úplně počasí. Trafik, jo. Takhle, ještě dobrý. Super. Negative speed is yours. Great land on the question. Continue approach and the wind is 175 knots. No speed restriction. Asi jo. O, asi jo. KLM 7 USK contact Ruzny ground 1-1-9. Ahoj. Contact 1-1-9. Ahoj, díky moc, hezký večer. Ground 2-3. Ruzině ground, dobrý večer, KLM 7-3, whisky after crossing runway 1-2. KLM 7-3, whisky, ground, dobrý večer, full, marshaller, stand 1-4, via golf, Angeles. Follow Marshall to stand 1-4 via Golf and Juliet, KLM 7-3 whisky, thank you. Díky, proč mi neřeknu díky? Každopádně máme tady vozítko. Nádhera, se dokážeme to vyfotit nebo ne? Tak, počkej, abysme ho nenabrali úplně. No, já se radši budu věnovat tady. No, uvidíme, třeba se rozjede. No, ono to musí říct ještě řídící, takže... Tak follow to asi spadlo, takže bez něj bohužel Golf and Juliet. Ok, Golf and Juliet, díky moc. Tak jo, nevadí, no. Tak si to aspoň, a nevyfotíme. Každopádně, pokud se nepletu, tak Golf a tak Golf, který si rychle najdem. Golf by měl být tady nahoře, Foxtrot, Golf a Juliet, jo, přesně tak. Tohle Foxrot. Nádhera. Tak, škoda, že mu to spadlo, ale nevadí, aspoň pokus dobrý, něco jsem možná vyfotil, nevím. A každopádně na videu to mám. Ready for taxi, Alitalia 4-6, jména. Já jsem na Golfu, jo. Taxi to hodem point runway 2-4, via taxiway hotel 1, Foxtrot. Tak jo, jsme v Praze, vítejte v Praze. N-Alpha. Nádherný let, mně se to líbilo moc. Pokud vám taky, tak určitě palec nahoru. Nevýhoda jediná těle z těch ATCčkových tak je, že jsem většinou stichá, protože poslouchám. Ale bohužel s tím nic moc nenadělám, protože spíš chci poslouchat je, než udělat nějakou fatální chybu a... A tak no. Děkuji, ahoj. A aspoň jsem si dneska vyzkoušel autolen, který jsem ještě nikdy neskoušel, je to divný, ale... Fakt jsem ho nikdy ještě neskoušel. ADCčka, taky, ADCčko,
Marshall vehicle, nebo Marshall. Prostě to follow me car je taky dobrý. Super věc. A, ale musíte k tomu jít ADCčko, no. Ale proč potom, když si to uděláte, tak je to super věc. A, ale jenom takhle při eventech, no, jako čekat tady s autíčkem. Co dobu, no. Charlie Hotel, just to be sure, give way to the MD-82. Tak. In front. 14 by měla být tady doleva. Takže to tam bylo pořádně ohnými. Tak jakož jsme dost dlouhý, takže to chvilku přejedeme. Tak. Tak trochu jsme to možná víc přejeli, nevadí. A toč to. No přejeli jsme toho trošku víc, no. A diferenciální brzdy nám pomůžou. Ne moc, ale lehce aspoň, jo. No, přejeli jsme to trošku hodně. Tak to trochu vyrovnáme. Ten, ta 737 zatáčí hodně víc, ale to není výmluva samozřejmě. To není dobrá výmluva. Tak funguje to? Unoid type, a nefunguje. Tak mrkneme zvenku. Tak asi půjdeme na 772, no. Tak jo, dáme tam parking brake, ať se nám to nerozjede. Ach jo, zapomněl jsem tohle. Tak musíme počkat, no, než můžeme schodit motory. Tak jo, tak chvilku vydržíme. Frequency change approved, díky moc zařízení, ahoj, hezký večer. Tak jo, welcome to Praha nám řek, nádhera. Já se... Já mám ten kontrol, ne? Takže já tam asi občas řeknu něco. Dáme na Unicom. Kdyby jsme mluvili, tak ať to nikomu nevadí. Jak říkal, welcome to Praha, vítejte v Praze. Bohužel nic moc počasí, ale co se dá dělat. Myslím, že dneska to bylo úspěšný. 10 z 10 to asi úplně nebylo, ale takových 8 z 10 by to mohlo být. Šup, šup. Plný ATCčko, jako já jsem dneska byl velice spokojený. Dostali tě tak určitě taky a tak. Šup. DD systém elektrik. Jo, počkej, já už, oni dodávají, protože já jsem se řídil na external power, dobrý, moje blbost, ach jo, tak jo, engine 1 shutdown, engine 2 shutdown, storm, tak jo, dáme si sem ještě external power, otevřem si tohle, prej jetway, ne? Jo, dobrý. Je, to funguje, dokonce se divím, že když jsem si to sem dal, tak to funguje. Jenom jeden, jo. Tak, ano. Ono, já nevím, jestli to je přizpůsobený na 7, 8, 7, 10 verzi. Nevím. Tak jo, každopádně dáme si sem external power, tady máme. External power on, APU off. Beacon off, jsem mohl ještě dát. Tohle necháme, logo taky necháme. A tohle to můžeme všechno už povypínat. Mrknem takhle. A to můžeme taky vypnout. Jetway operation completed. And request deboarding. Tak to můžeme nechat na auto, to je jedno, třeba dejme tomu, že to letí zpátky. Tak jo. Welcome in Praha. Jo. Tady dáme 246. Unlock. Tak. Nevím. Jak to blbne. Já si znám dát ten druhý, jo. Zajímavé. Zajímavé. Takové hrátky s jetvím, ano. Co se dá dělat. Možná tam bylo, že jsem tam mohl nechat tenhle, jo. Je to možná moje blbost. Je to možný. Tak jo, kažu. Aha, dobrý. Každopádně.
blikneme tam, k jakým to jde dveřím, k dvojce. Tak jo. Tohle si nevšimněte. Battery charge, charge activated. Tam funguje GSX, na to. No to jedná, to nebudu už prodlužovat. Tak jo, děkuju, že jste se dívali na tenhle ten díl. Pokud se vám tenhle díl líbil, tak dejte určitě palec nahoru. Pokud máte nějaké otázky, pište do komentářů. No a já se na vás budu těšit u dalších videí. Buď to z téhle série nebo z jiný a snad zaplní ATCčka zase. Tak jo, díky moc a ahoj.